Přátelé, zdravím z Versailles, možná z Benátek. Krásná terkysová hladina. Nádherný palác. Ale Versailles ani Benátky to nejsou. Jsme ve Španělsku v Seville. A za tuhle návštěvu moc děkuju, protože se mi tady nádherně líbí. Je tady krásně a neměnil bych. Jsem rád, že jsme sem přijeli a že jsem to zažil. A vám doporučuju to též.